Ahoj kamarádi, ahoj přátelé, ahoj bojovníci. Tak rozhodl jsem se natočit video, asi líp se k tomu vyjádří Marek Chlíbek alias Dago. Jo. Jedná se o to, nazývá se to nouzové zavazadlo. Nouzové zavazadlo, to je věc, kterou by si měl zřídit každý, který bydlí sám v bytě a nebydlí tam s nikým. Jo, to je prostě malá taštička. V případě, že by se někomu přitížilo a musela vás odvážet sanitka, třeba se to může stát, že dostanete úraz, jste v bezvědomí. Nouzové zavazadlo není naplněná kabelka, kde máte 3/4 koupelny, jo. Nouzové zavazadlo, tak co bych si do nouzového zavazadla dal já, tak to, jelikož jsem skoro slepej, tak náhradní brýle, že jo, třeba jsem mohl někde spadnout, spadly mě brýle, ty záchranáři, jo, to tak nebudou hledat moje brýle, jo, odvezou mě tak, jak mě tam najdou, že jo, a prostě, když budu muset podepisovat v nemocnici nějaký papíry, tak se mě hoděj v tom nouzovém zavazadle, když budu mít náhradní brýle. Dále náhradní nabíječku na mobil bych tam měl mít. No, i vy byste tam měli mít. Dále základní léky, nějaký speciální léky, které berete, které jakoby máte na něco. No, prostě v nějaké notice, kde máte základní kontakty na lidi a nějaké věci, že jo, nějaký psaný sešítek byste tam měli mít, protože elektronika může selhat, jo, víte jak. A tohleto, když budete mít, tak z telefonního automatu se dovoláte a